Ahoj, já jsem Mike ze Sure Studios. Ať už jsme kreativní nebo ne, všichni máme nějaké své vzory. Lidi, jejichž názory, styl a tvorba nás inspirují v tom, co děláme. Pokud něco vytváříme, je zcela nemožné nemít žádný vzor. Vždycky jsme někým nebo něčím ovlivňováni, ať už si to uvědomujeme nebo ne. Je to logické. Chceme, aby naše tvorba byla dobrá. Chceme, aby se líbila jak nám, tak ostatním lidem. A podle čeho poznáme, jestli je něco dobré? Podle našich vzorů. Pokud chceme tvořit něco hezkého, musíme mít nejdříve představu o konkrétních hezkých věcech. Můžeme mít i negativní vzory, něco, co nás odrazuje a od čeho se chceme kreativně distancovat. Pokud chceme být originální, uškodilo by nám mít jen jeden vzor. Není ani dobré, aby nějaký obrovský převažoval, a pokud ano, měli bychom se aktivně snažit od něj trochu vzdalovat. Chceme přece dělat naši vlastní tvorbu, ne? Naše vzory měly také svoje vzory, a ty jejich vzory měly zase jiné vzory a tak dál a dál. Váš vzor nemusí být žádný profík, nemusí to být ani člověk. Váš vzor nemusí dokonce ani existovat, může to být pouze něco ve vaší hlavě. Jak byste chtěli, aby produkt vypadal, prostě váš cíl. Co se týče mé tvorby na YouTube, mám hned několik vzorů. Těžko se mi porovnává, kdo z nich na mě měl jaký vliv, protože je jich opravdu dost. Jedním z nich je Mysterious Mr. Enter. Je to asi nejznámější kritik animace a už ho moc ani nesleduju, ale nemůžu popřít, že můj styl hodně inspiroval. Pie Guy Rules je další z mých předních vzorů a naučil mě dost o objektivní a konstruktivní kritice. A jeho tvorba inspirovala mou sérii recenzí na každou epizodu Ricka a Mortyho. Další veliký vzor je pro mě James Rolfe. Ten mě naučil přidávat do některých videí i kapku kinematografie, aby nepůsobila jen jako nějaké nudné školní prezentace. A kdykoliv slyšíte pomateného nebo naštvaného Majpa, poděkujte jeho personě Angry Video Game Nerd, kterou pravidelně sledují dodnes. Takové ty méně vážnější videoesy, které je nutné brát s nadsázkou, jsou ovlivněny tvorbou kanálu Cybershell, který nedávno udělal comeback na YouTube. Dále mě hodně inspiruje kanál The Real Jims, Let's Player RT Game, Shitposter Lumpy Touch a mnoho dalších. Rozhodně se ale i přes tyto vlivy snažím dát do videí převážně něco svého. Něco, co pomohly vytvořit vzory z mého dětství a dospívání, u nichž jsem si třeba ani neuvědomoval, že jsou to moje vzory. Pak je tu samozřejmě moje rodina a přátelé, od nichž přejímám některé vlastnosti. Rovněž čerpám ze stylu mých předchozích videí, která jsou u vás oblíbená. Můj umělecký styl byl asi nejvíce ovlivněn stylem Boba Kempa, dále Zdeňka Smetany, Vladimíra Jiránka nebo, nebojím se to přiznat, Seta McFarlane, přestože kromě vzhledu postav moc velkým fanouškem jeho seriálu nejsem. Jaké jsou vaše vzory? Kdo inspiruje vás? Chtěli byste znát vzory ostatních členů Sure Studios? Napište nám to do komentářů. Mype se loučí.